ten chlapík, kterému předpovídali pár měsíců života, když mu bylo 60 let, odjel umřít do svojí původní vlasti, do Řecka, a tam se z toho nějak zázračně dostal. Rýpal se v zahrádce, začal si pěstovat víno, odbelhal se do kostela. A nyní je mu už 97 a vesele si žije dál. Ten doktor, co mu předpovídal, že velmi brzy zemře, už umřel. Ano, tito zázračně uzdravení jedí zeleninu, olivy a taky pijí víno, fyzicky pracují. Posedí s kamarády, pijí kávičku, zpívají a tančí, nestresují se. Mají třeba málo věcí, peněz, ale žijí nejen pro sebe, ale i pro ostatní. Jak se to stalo? Sluncem, absencí stresu, bylinkami, prací, změnou stravu, olivami, vínem, mořským vzduchem, procházkami v přírodě, tím, že se potkávají s kamarády, často se smějí a tancují. Nikdo vlastně přesně neví. Snad tímhle vším najednou dohromady. Kombinací je nekonečně, nebo pod vlivem závažných událostí něco najednou pochopili, spojili se sami se sebou a s všeuzdravující vesmírnou silou. Spousta lidí zbytečně trpí, bojí se pravdy, bojí se žít i umírat. A všechno kolem nich je pak stále smutnější. Odpověď na otázku, proč se jim to tak děje, je zřejmá. Ve snaze o své hmotné blaho lidé zapomínají na božské principy. To znamená, že opouští ušlechtilé rysy člověka, jako je svědomí, slušnost, štědrost, příjemnost, nezištnost, čtení pravdy, touha po poznání a v první řadě je zajímají jen peníze, peníze, peníze. Člověk se ale nemůže modlit k penězům. Takoví lidé jsou pak přiváděni zpět ke své božské přirozenosti prostřednictvím krizových situací, závažných nemocí, a pokud jsou všechny metody, které vesmír použije, nevyslyšeny a příslušný člověk na něj nereaguje, tak jsou z pozemské roviny postupně odstraňováni. Můžete potkat 30leté starce nebo 90leté mladíky s chutí stále něco tvořit a dozvídat se stále nové věci. Jejich délka života není měřena časem, ale tím, jakými skutky naplní život a jak přispějí k šíření světla poznání. Vesmírná inteligence naděluje zdraví a roky těm, kteří s ní žijí v souladu, naslouchají svému srdci, svědomí a neslouží jen svému spalujícímu egu, kterému na oplátku rychle odškrtává z kalendáře přidělené roky. Každý dobrý skutek, úmysl, přivětivé slovo jsou jako bílé korálky, které si každý den navlékáme na krk a které nás pak ochraňují před předčasným stářím, nemohoucností, nevědomím a nicotou. Pokud budete hledat klíč k pevnému fyzickému zdraví a k dlouhému kreativnímu životu, který vám hmotná realita také může poskytnout, tak by mohl vypadat třeba takto. Na základě svého probuzeného poznání je třeba co nejdříve změnit svůj minulý materialistický životní styl. Jen tak si uchováte po celý život dobrou kondici, pevné zdraví a přitažlivý zjev. Je třeba denně pít alespoň 2 až 3 litry čisté vody, filtrované, zharmonizované vody a dbát na správné složení své potravy. Nejíst nebo alespoň co nejvíce omezit cukr, bílou mouku, maso, ale dospělý i mléko
a nahradit vše ovocem, ale zejména zeleninou, přičemž by měla být živá složka potravy, tvořit alespoň 50% konzumované stravy. Nerozčilovat se, odstranit stres, strach, pocit viny ze svého života a nahradit je velkorysostí, vděčností a sounáležitostí. Nezraňovat sebe ani druhé, ale vesele a klidně kráčet životem. Odpustit a nenosit v sobě křivdy. Sytit se správnou duchovní potravou. Pozitivně myslet, mluvit a jednat, protože nač člověk zaměřuje svoje vědomí, tím se také stane. Stejně důležité je poslouchat a vnímat co nejvíce pozitivní vjemy a zároveň se vyhýbat všem negativním, násilným a krvavým informacím, zprávám, seriálům a filmům, kterými nás současná temná společnost záměrně zásobuje a cíleně nabízí proto, aby nás frekvenčně co nejvíce srazila na kolena a následně ovládla. Uvědomte si, že každý je dnes tím, co si myslel včera a bude zítra tím, co si myslí dnes. To, co potřebujeme na své cestě za plnohodnotným zdravým životem, je i duchovní obnova, které dosáhnete myšlenkovou disciplínou. Nemůžeme samozřejmě ale ani zapomínat na dostatečnou regeneraci. Měli bychom kvalitním spánkem či meditací frekvenčně harmonizovat svou duchovní podstatu a na fyzické úrovni zase buňky, tkáně i celé tělo. Toho dosáhneme také hojným pobytem v přírodě, na slunci nebo pomocí magnetoterapie spolu s příslušnými regeneračními solfeggio a Schumannovými frekvencemi. Pro ty, kteří jsou připraveni slyšet toto doporučení, je to sdělení. Je velmi žádoucí očišťovat tělo od nánosů přijímaných škodlivin, kterých je skutečně velmi mnoho v potravinách, pitné vodě i ve vzduchu, a to půstem či hydrokolonem. Výplach tlustého střeva od hnilobných nánosů, mrtvých buněk, těžkých kovů a případných parazitů, aby mohla plynule probíhat detoxikace bez závažných detoxikačních krizí a aby střevní sliznice mohly dobře přijímat všechny důležité látky, minerály a živiny. Dalším velmi důležitým pomocníkem v celém projektu za zářivým zdravím a dlouhověkostí je konzumace zelených potravin, včetně řasy chlorely, která je důležitým zdrojem chlorofilu a celé škály B vitamínů, ale zejména umí na sebe vázat těžké kovy, včetně rtuti, a vyvádět je ven z těla. V prvé řadě je třeba si uvědomit, že naše tělo má neuvěřitelnou schopnost regenerace a když mu dáte vše, co potřebuje, uvolníte se a dáte mu čas, tak se samo vyléčí prakticky z každé nemoci. Když shrneme výše uvedené informace, tak nejzdravější lidé na světě jsou ti, kteří se vyhýbají toxickému přetížení, lékům, chemickým látkám, pravidelně cvičí, jedí živé a základní potraviny, udržují ve svém těle vysokou hladinu antioxidantů, mají v rovnováze své vnitřní pH, posilují svůj imunitní systém, zásobují své tělo přírodními vitamíny, minerály a enzymy, pijí dostatek pramenité nebo čisté vody, zásobují tělo velkou spoustou kyslíku a zejména dělají to, co je těší, baví, co je v souladu s jejich srdcem a svědomím a o čem jim probuzené vědomí říká, že je správné. Stvořitel nám určil k jídlu přirozené, živé potraviny.
Mnozí však přijali za standardní konzumovat průmyslově upravené, umělé a mrtvé potraviny plné chemických látek jako náhradu za přirozenou přírodní stravu. Mnozí také podlehli společenskému diktátu a pustili si do života jedy ve formě syntetických léků, které je pozvolna otravují, stravují a berou jim energii, sílu a postupně torpédují jejich zdraví, místo toho, aby se vrátili k přirozeným bylinným a přírodním preparátům. Lékaři jsou ve své zaslepenosti a svou úslužností vůči farmaceutickým monopolům většinou součástí temné cesty a už dnes ani nemají žádnou možnost si ověřit účinnost, bezpečnost, nezávadnost a pravdivost tvrzení o jednotlivých lécích na příbalových letácích. A tak přijali dobře placenou roli vykonavatelů, osudových ortelů a už dávno nejsou vnímavými a potřebnými pomocníky nemocných. Ve slepé poslušnosti jen předepisují bez zpětné vazby léky a slouží nechutnému zdravotnímu podnikatelskému kolotoči a skrytě vyrábí oběti nemocenského průmyslu. Dokonce sami už uvěřili lži, že nemoc je přirozeným projevem stáří. Při tom stárnutí vzniká jen únavou buňky, která podvyživená bojuje s odbouráváním škodlivin, s poškozením od jedů, chemických látek, léků, karcinogenů nebo volných radikálů. Po takovém náročném životním cyklu buněk zákonitě přichází plíživě, nemoc a předčasné stárnutí. Jsme konstruováni tak, abychom se dožili vysokého stáří v plné síle a v plném zdraví. Pravdivost tohoto výroku potvrzuje mnoho na slovo vzatých odborníků, ale zejména zcela proslušně životy celé řady lidí, kteří se probudili z hlubokého spánku a také radikálně změnili svůj životní styl. Chcete-li být nejen dlouhověcí, ale i nesmrtelní, tak musíte v sobě vykřesat a nalézt skutečné poznání a tak odstranit své smrtelné kosti. Takto zrozené vědomí je duchem věčné podstaty lidství. Je jediným produktem lidského poznání a je výsledkem celoživotní práce věčně probouzející lidskou mysl. Taková probuzená mysl vystoupí z vod temnoty, materialismu a opustí povrchní, pouze fyzické vnímání a ukáže vám pravdu, podstatu světa. Pokud se přestaneme vnímat jako hmotné bytosti a uvědomíme si, že jste v prvé řadě duchovní podstaty, pak tato přicházející spása přinese takovému jedinci nesmrtelnost, jež je obsažena v každé probuzené lidské mysli. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.